Ahoj, v tomto videu se opět budeme věnovat hledání největšího společného dělitele a podíváme se na situace, které mohou nastat, respektive na ty nejčastější. Máme zde číslo 20 a číslo 70. Společný dělitel, respektive ten největší společný dělitel, hledáme tím způsobem, že si obě dvě čísla rozložíme na takzvaný součin prvočísel. Dvacítku bychom mohli rozložit na 2x10 a desítku bychom mohli rozložit na 2x5. Máme tedy už rozloženo na prvočísla na 2, 2 a 5. No a číslo 70 to také rozložíme. Rozložili bychom ho na 7x10, sedmička je prvočíslo, desítka ale ne, takže desítku ještě rozložím na 2x5. Dvojka i pětka už prvočísly jsou. No a zapíšu si tak, jak jsme se učili. To znamená 20 rovná se 2x2x5. Začínáme opět těmi nejnižšími, začínáme tedy dvojkami. No a pod to píšeme číslo 70 a dbáme na to, že dvojku můžu napsat pod dvojku, takže tady je to v pořádku. Teď chci psát číslici 5, tak tady vynechám a pětku napíšu až sem pod pětku. Ještě mi zbývá sedmička, tak tu napíšu na konec. No a hledám společné dvojice. Nahoře i dole je číslice 2, takže mám dvojku. Tady je dvojka nahoře, ale není dole, takže tady nic. A pak ještě tedy pětky. Mám zde pětku a pětku. Našel jsem první a zde druhé číslo. 5x2 je 10. Největší společný dělitel čísla 20 a 70 je tedy číslo 10. Někdy ale nenajdeme dvě dvojice, ale najdeme pouze jednu dvojici. To bude u tohoto příkladu. Když si rozložím 15, tak 15 se dá rozložit na 3x5, 3 i 5 už je prvočíslo a 25 ta se rozloží na 5x5 a to už jsou také prvočísla. Takže stačí napsat 15 rovná se 3x5 a 25, ale pod trojku nepíšu nic, až sem 5x5. Společný jsou tedy jenom tyto dvě pětky, čili 5. Žádný druhé číslo už společné pro obě dvě čísla 25 a 15 zde nemám, takže píšu, že společný největší společný dělitel čísla 15 a 25 je číslo 5. No ale co se stane, když rozložím, ale žádné společné číslo nenajdu? I to se může stát. Budeme si rozkládat číslo 24, je to číslo sudé, takže si ho rozložím na 2x12, dvojka je prvočíslo, 12 ne, takže 12 rozložím na 2x6, 6 není prvočíslo, musím ji rozložit na dvojku a trojku. No a 35, to také není prvočíslo, určitě bude dělitelné pětkou, protože končí číslicí 5 a 35 děleno 5 je 7. Pětka i sedmička, to už jsou prvočísla. Budu postupovat tak, že si napíšu 24 a teď tedy 3 dvojky, 2x2 x 2 a ještě krát 3 a 35, tu jsem si rozložil tedy na 5x7. Takže sem ji napsat nemůžu, takže až takhle jsem nakonec 5x7. Jak vidíte, tak žádné to číslo společné, které by bylo nahoře i dole, není. A vy máte tedy tendenci psát, že největší společný dělitel neexistuje, anebo že je to nula. Ale tak tomu není. Když nastane tenhle příklad, tak si uvědomíme, že obě dvě čísla jsou dělitelná jedničkou.
každé číslo je dělitelné jedničkou. Každé celé číslo je vždycky bez zbytku dělitelné jedničkou. Takže 24 je dělitelná jedničkou, i 35 je dělitelná jedničkou. Takže v tomto případě píšu, že dělitel, společný největší společný dělitel, je tedy číslo 1. Žádný větší dělitel společný těchto dvou čísel neexistuje. Jo? Ale není to 0, je to jednička. Takže na to velký pozor. To je všechno, mějte se.